Zlatý Péťa Pavel vyhrál. Nejsem sice Ukrajinec, ale dobrovolně se přidám do armády. Bojovat, bojovat. Ne, já chci taky bojovat. Ty ne, děti tam nepatří. Jseš ještě mladej, chraň tady naše impérium. Jenom já půjdu na Ukrajinu bojovat. Co rodí na tuhle večerku? Jdeme bojovat, já jsem taky muž, taky mám pindíka. Jdeme bojovat za Ukrajinu. Putin, Putin, on! Moje večerka. O, Filipe, Tomáši, ty taky letíš do Vietnamu? Ne, asi. Česko bylo dobré, ale domov je domov. Zlatý Babiš. Měl jsem jít volit. I ETčko bych přežil.